Ahojky, já vás moc všichni zdravím u dnešního čtení. Už jsem dlouho nečetla a teďka mám pocit, že zase chci, protože ono to i zapadá do toho celého konceptu, co jsem teďka vlastně tvořila a vytvořila, že jsem vlastně vytvořila pro vás webinář Krátkej na hojnost. Jsou tam vlastně 4 videjka povídání takového trošku přiblížení vlastně, co to zákon přitažlivosti je a 5. videjko je na Ježíš, meditace, teď jsem úplně zapomněla, co je 5. videjko. A 5. videjko je meditace. A protože vlastně k tomu samozřejmě patří dalších x plno různých, jak já vždycky říkám, že je to velká skládačka, velký pucla, tak vlastně těch dílečků, který vlastně zapadají do toho potom celého celku. A protože já miluju knížky, mám jich doma mraky a neskutečně z nich čerpám vlastně, protože plno věcí jsem si vyzkoušela a tak. A tady ta knížka mě jednu dobu hodně moc pomáhala v tom, abych překonala to období, kdy se mně nic nedařilo a nic se mi neplnilo. Jmenuje se to, jak mi tajemství změnilo život. A dneska si dáme jeden příběh z ní. Tak třeba se vám to bude líbit, protože já jsem vlastně kdysi četla, ale teďka už jsem aspoň 3/4 roku nic nepřečetla. Tak jdeme na to. Jinak klasika, kdo ještě teda nevíte, Lenka Tami Cerdová se jmenuju, vystupuji jako Duhová Tami a mám i e-shop duhovatami.cz, kde vlastně najdete moje výrobky. To jsou moje orgonitové pyramidy, které jsem vlastně vytvořila. Jsou tam obrazy, jsou tam záložky do knížek, vidíte, a já jsem si záložku vzala a někde jsem položila po cestě, protože jsem si to chtěla držet, tu knížku. No, tak jsem bez záložky. A to tak většinou bývá. Kovářova kobyla chodí bosa, že jo? Ale přitom jich mám jako doma podobně hodně namalovaných sama pro sebe. Ale teď se tady rozhlížím, nevím. Někde jsem prostě položila, nevím kde. Takže to dneska bude bez záložky. I to se stává, no. A takže tak. A jdeme na to. Jdeme číst. Jak prodat dům? Když jsem se sestěhovala se svým přítelem, pronajala jsem vlastní byt. A když nájemce odešel, rozhodla jsem se, že je na čase byt prodat. Od chvíle, co jsem ho kupovala, docela získal na hodnotě a přítel souhlasil, že ten byt dáme na trh a pokud jde o vlastnictví jeho bytu, přidáme i moje jméno. Od začátku jsem si byla jistá, že to prodám dost rychle. Principy knihy tajemství jsem praktikovala už od začátku roku a myslela jsem si, že stačí to hodně chtít a stane se to. Týdny ovšem ubíhaly a byt se neprodával. Otevřela jsem si internetovou stránku tajemství, abych hledala inspiraci. A tehdy mi to došlo. Moje chování neodpovídalo tomu, co jsem si přála. Chtěla jsem ten byt prodat, ale vlastně jsem nedělala vůbec nic proto, aby se to povedlo. Nebyla jsem tam od chvíle, co se nájemník odstěhoval, protože jsem to brala jako něco, co mě obtěžuje. A tím pádem se z toho samozřejmě stalo břemeno. Jakmile mi to došlo, celým bytem jsem prošla a dala si záležet, aby na zájemce o koupi působil lákavě. Pak jsem se sešla s několika makléři, abych si ověřila, že mi nabízejí dobrou cenu. Na internetu jsem našla báječný tip. Zamyslet se nad tím, co všechno jsem v bytě milovala, poděkovat za to a pak si představovat, jak tam nový majitel žije spokojeně. Když jsem si tohle přečetla, v bytě jsem chvíli zůstala a každé jednotlivé místnosti poděkovala za šťastné vzpomínky. Vysvětlila jsem, proč ten byt chci prodat a velmi zřetelně si představovala nového majitele, jak je nadšený, že tady může žít. Pomohla mi i další technika. Podržet v ruce klíče a představovat si, jak je předávám novému majiteli a pak mu je dávám se slovy. Děkuji vám za tento obchod a cítit, že byt propouštím a prodávám.
Pár týdnů potom, co jsem s tímto cvičením začala, se byt dostal do aukce, přestože trh v té době stagnoval. Nakonec jsem to prodala za víc, než jsem vůbec čekala. Jakmile jsem tu nabídku dostala, napadlo mě. Kéž by si koupili také ten nábytek a my to nemuseli stěhovat. A víte co? Ten nový majitel nábytek koupil. S přítele je dnes už manžel a právě prodáváme byt, abychom se přestěhovali, protože čekáme dítě. A to všechno jsem k sobě pomohla přilákat využíváním zásad tajemství. Tak dáme si ještě jednu povídku a ta se jmenuje Prázdná místa. Hraju v keltské kapele. Získáváme si nějaké jméno, ale v době, kdy se tohle odehrálo, nás nikdo neznal. Měli jsme hrát na benefičním koncertu na vesnici. Dohodli jsme se s druhou kapelou, se kterou jsme do budoucna chtěli vystupovat, ale báli jsme se, že nikdo nepřijde. Zkoušeli jsme vystupovat už dřív a to chodili tak na nejvýš 4 lidé. Navíc se ten večer v okolí odehrálo několik velkých akcí. Ta show nás přišla docela draho. Na plakátech jsme také psali, že je to ve prospěch hasičů, a tak ve hře bylo hodně. Týden před koncertem jsme měli prodaných jen 6 lístků. Pořád jsem měla před očima maličké publikum a věděla jsem, že musím okamžitě změnit myšlení. Modlila jsem se, abych byla schopná věřit, že lidé přijdou. Napadlo mě, že do toho městečka pojedu sama a vylepím další plakáty, přestože jeden kolega je už rozvěsil, kam se jen dalo. Jednoho děsivého rána jsem se tam tedy vydala. Rozvěsila jsem další plakáty, ale především jsem se snažila šířit pozitivní přesvědčení, že lidé přijdou. Den koncertu jsme pořád měli prodaných jenom 6 lístků. Rozestavili jsme 96 židlí a spoluhráč se smál, že budeme hrát pro prázdná místa. Já se jen usmála. Budeme těch židlí potřebovat ještě víc. A upřímně jsem tomu věřila. Hodinu před vystoupením začali přicházet lidi. 96. sedělo a další postávali. Byl to skvělý koncert a vybrali jsme peníze pro hasiče. Stál se tehdy zázrak. Když se chováte tak, jako byste od vesmíru už něco dostávali, cítíte, jako byste pluli s proudem. Není to žádná námaha. Tomu se říká pocit inspirované akce a být zajedno s vesmírem a životem. Tak, pro dnešek jsme si dali dvě takové ukázky, jakým stylem vlastně funguje zákon přitažlivosti, jak vlastně fungují energie, jak funguje vesmír, na jakým principu. A důležitý je věřit a mít vždycky ten pocit. Pokud si třeba ještě nejste jistí a nevíte úplně, jak funguje zákon přitažlivosti, tak na prokliku můžete zkusit můj webinář a věřím tomu, že vám to pomůže určitě na té cestě a zase další krok nebo krůček k tomu vysněnému, co vy si přejete a vy chcete udělat. Mějte krásný dny, určitě budu ráda, když mi třeba napíšete, jestli vám takhle mám občas něco přečíst z těch mých úžasných a všech možných knížek. A mějte prostě krásný dny, užívejte a zase někdy příště. Ahojky!